No dobrý. No, na co fotíte? Zarepuj. Máš rád rap? Jestli máš rád rap? Já? No, No já budu tam tancovat. tak zatancuj. Nebo nechceš tancovat? No, No ty, aby si zatancoval. ale ona mi... Když mi dáš 20 korun, tak jo. Já nemám. Fakt jo? No. Já ti ukážu. To zdrhu. A dobrý tady. Já nemám. Já nemám 10. No tak. No, to mi musí dát na flašku. Tak já dělal zálohu 10. To ne. Tak počkej. A zarepovat taky zarepuješ? Jako rytmus třeba? No. Viděl jsem Michael Tyson. Ty vole, já nemám peníze. Dělej ty debile. Pojď. Ty jsi hovado, vole. Ty jsi nemáš potřebu. No ty jsi hovado, zlej to ne. Ale, aj mi daj. Ale, tak mám. Tak 25. Tak. Dobrý. Pořádně to rozjeď. Já pustím hudbu jako. Jo! Jedem! Ale... Ještě ne! Ještě, jako otočku. Come da poca vicina va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in cave di I love you, papà l'americano. Je tady závěr.